Takže ahoj, zdravím všechny případné diváky tohoto videa, který se bude věnovat hře Spintires. Hra Spintires z mýho pohledu je velice pěkná a dobrá hra a já ji hraju teďka docela často, protože nic podobného jsem zatím nehrál a ani nevím, že by něco takového, nějaká podobná hra byla s touhletou tématikou ježdění kamionů v těžkém terénu, nebo ježdění návěsů v těžkém terénu. Prostě je to z mého pohledu bomba. A tohle video se bude věnovat asi, nevím, jak ho pojmout. Zkusím udělat nějaký let's play, když se to bude líbit, můžu pokračovat dál. Když se to nebude líbit, končím to a budu si to točit, nebo nebudu to hrát jenom tak, budu to hrát jenom tak pro radost. Takže jo, takže v současné době se teďka nacházíme na mapě pobřeží, kde vlastně je za úkol dopravit dříví z toho dřevařského závodu na dvě pily. Jedna je tady a druhá je tady. Takže pro ty, kteří, já jsem to úplně zapomněl, pro ty, kteří nevědí, o čem ta hra je, ta hra vlastně není o ničem jiném, než je o převozu klád z dřevařského závodu na pily. O tomhle ta hra pojednává, aby to nebylo tak jednoduchý, tak se jedná o převoz těch klád v těžkém terénu. A další věcí, která to znesnadňuje, ten převoz je ještě tím, je ta, že ta mapa je zahalená, takže vůbec nevíte, kudy máte jet. Já třeba už ano, protože to hraju další dobu, tak mi to nedělá problém, ale pokud si tu hru pořídíte a začnete ji hrát, tak je to problém, protože absolutně nevíte, kudy jet, kudy cesta k domů. Takže já jsem si vzal u vás, protože si zajedu pro lepší tahač, protože ta šlupka, která tam v té garáži byla, tak tou se jezdí velmi špatně. Je to svým způsobem hodně velká výzva už s tím jezdit a převážet náklad. Takže my si jedeme pro lepší návěs. Tu chvilku, než tam dojedeme, jsme mohli vyplnit tím, nějak ve zkratce si říct, o čem ta hra vůbec je, nebo asi tak, o čem ta hra je. Já jsem si tu hru pořídil na Steamu ve slevě, když byla zlevněná asi z 25 euro na nějakých 13 tuším euro, tak jsem si ji koupil a dlouho jsem se rozmýšlel, protože to jsem koukal na recenze na Steamu, na ty mini recenze nebo na to pojednání toho, co tam bylo o tom napsáno, tak tam to hodnotili lidi kladně, že to je dobrý, že to je velice dobrý, že to je zábavný. Tak jsem se ještě podíval na recenze, co se týče českých fanstránek nebo českých serverech, který se hrama zabývají, tak jsem se podíval na ty recenze a docela to pro mě bylo rozčarování, nebo taková pecka říct, ty já si to chci koupit a teď ty recenzenti to docela dost zdrbli. Takže jsem byl na vážkách, jestli tu hru koupit nebo nekoupit. A ty recenze, které jsem čet, mě dost překvapily a musím i říct, že dost nemilé a z mýho pohledu se to neshodují s tou realitou té hry v současné době. Je možné, že ty recenze byly staré 3-4 měsíce, někdy z jara, někdy z léta. Tak je možné, že ta hra nebyla v takové fázi, jako je v této, ale i přesto bylo vidět, že ty, co to recenzujou, prostě hráli 2-3 hodinky, zjistili, že jim to nejde a napsali recenzi, která tu hru relativně dost zdrbla. A já bych teda A já teda musím říct, že s těma recenzema absolutně, co vyšly, nesouhlasím s nima a jsem rád, že jsem si tu hru jako pořídil, protože pro mě
Je to velice zábavný. Ještě řeknu, pro koho ta hra asi je určená. Ta hra je určená pro ty lidi, kteří mají výdrž a trpělivost. Není to pro ty lidi, kteří to chtějí mít nalajnovaný, s tím, že někam přijdou, ta hra je někam navede, ukáže jim všechno a za půl hodiny jsou králem těch báních CZ, že? To v žádném případě o tom tahle hra není a myslím si, že proto ty recenzenti napsali to, co napsali, protože skutečně za 2 nebo za 3 hodiny, kdy to hraju a mám napsat recenzi, se tu hru nejsem schopen naučit. Já můžu říct, že já nejsem převez první náklad někam z bodu A do bodu B, tak musím říct, že mi to trvalo 2-3 dny, protože to nemůžu si ale řekl bych tak herního času 3 až 6 hodin, než jsem skutečně dopravil náklad z místa na místo, a to jenom, dá se říct, krátký klády. Tyhle střední vůbec nedlouhý, o těch jsem si mohl jenom zdát. Takže skutečně ta hra není jednoduchá. Není jednoduchá, je o výdrži, o trpělivosti. Odmění se vám za to skvělou atmosférou a skvělou hratelností. Když říkám, ty recenze píšou, že ne, že to je technologický démon, že s tím odvezete pár klád a prostě nemáte co dělat, tak jsou to keci. Jsou to keci od lidí, kteří prostě nevědí, co ta hra umí. Pokud vás ta hra nebaví a nejde vám to, tak ano, tak prostě odvezete si pár klád, ale problém je, že vy ty klády ani neodvezete. To je ten problém, podívejte se, že já už tady zapadám. Takže bych řekl, že ta hra vám nedá nic zadarmo a musíte se s ní poprát, musíte se jí naučit hrát a pak říkám, pak je to pro mě zábava a i pro ty lidi, se kterými se setkávám na multiplayeru, to taky prostě na tu hru nenajdu pustit. Tady vidíte, že se snažím dostat s tím návěsem z toho bahna, za který už jsem stihnul zapadnout. Je to hrají docela často, hraju to, myslím si, že už to relativně umím, i stejně tomu zapadání se nevyhnete. A je fakt, že když tu hru začnete hrát, tak ta hra vám spíš jakoby ze začátku hází klacky pod nohy ve formě zakrytých míst, netradičního ovládání, respektive netradičně řešení kamery, protože to, co vy vidíte, tak to je jediný způsob ovládání, který tady mám. A nemám třeba pohled z kokpitu jako u jiných simulátorů, třeba u Euro Truck simulátorů. A už vůbec ne nějaký pohledy zvenčí, zevnitř, vůbec nic takového. Jenom to, co u kameru, kterou tady vidíte, takovýhle pohled tady máte. Nic jiného není. A trvá nějaký čas, než si na to prostě zvyknete a než prostě to dáte, nebo stane se vám to protože budete schopni s tím relativně v pohodě jezdit. Takže vidíte, že já jsem se úspěšně z bahna vyhrabal a vezu náklad třeba tam na tu jednotu. Jinak co se mi u té hry ještě líbí, že při instalaci zabírá hrozně málo místa. 600 mega. Chce instalaci něco okolo 600, což je na dnešní dobu prostě bomba. Nevěděl jsem to už x let, že by se hra takhle vypadající vešla na jedno CDčko. A teď někam další. Je prostě ty autoři mají zase mě v tomhle směru plus, že to dokázali a doufám, že budou tu hru rozširovat, protože těch map, kterých tu je, není tolik. Tu současné době asi 5 map, což je z mého toho relativně málo, ale i těch 5 map, než se naučíte, než prostě budete vědět, kudy co máte vozit, než vůbec dokončíte tu mapu, tak vám to zabere hodně času. Já nevím, říkám, budu voka. Fakt nejsem schopen říct teďka, kolik času to zabere. Každopádně hodně času, takže to není hra, nevím, nějaká střílečka vám zabere, jak píšu čistého času, dá se proběhnout za půl hodiny i třeba, nebo prostě
toho strávíte 6-7 hodin herního času čistého. Když tady u této hry těch 6 až 10 hodin herního času prosadíte jenom tím, že budete v té hře se učit vůbec jezdit a vůbec to ovládat. Tak jo, takže já. Jinak, co se týče vozového parku v této hře, tak zase výběr vozidel není tak velký, ale na druhou stranu naprosto potřebám té hry dostačující. Co tu máte? Máte tu ten úvaz malej, ten se hodí asi, bych řekl, k průzkumu té mapy. Když začnete hrát, nebo jsou i na to ty achievementy, že musíte plnit ty úkoly, abyste získali ty Steam achievementy. Kdy vlastně několik těch achievementů, jenom vlastně pro každou mapu je achievement, abyste tu mapu objevili, takže to se nejlíp, bych řekl, dělá tím úvazem. Zase ten úvaz nemáte na každé mapě, nebo respektive není dispozici hned od začátku. Teď dělám blbost. Dalším vozidlem, který v té hře je ta BA130, ten modrej, ten starý ušutělej nákladák, který, říkám, to je asi největší výzva v této hře, protože to nemá náhon na všechny 4 kola a těžší terén, to je prostě mazec, to prostě s tím něco odvíz, to je umění, ale hráči, kteří to hrajou dlouho, prostě viděl jsem, že s tím hráči velice plynule a je to jenom o tréninku, než si najdete tu správnou cestu a budete vědět kudy, co, jak víc. Jako třeba tady vidíte, že jedu teďka do kopce, tam rychlost 1+ a jde to skoro sám. Když jsem začínal hrát, tak jsem si tady prostě dal náhon na všechny 4 kola, jel jsem jedničkou a vždycky jsem se tu zahrabal, vytáhl jsem to přes naviják, ale vždycky jsem se tu zahrabal. Takže skutečně je to o tréninku a ta rasa není potom tím, že skutečně pak ten terén projedete naprosto plynule a lehce, což v počátcích vám přijde nemyslitelné. Když jsem začínal hrát a připojil jsem se do multiplayeru, tak jsem koukal na ty hráče, který mají nalítáno 200-300 hodin a čuměl jsem s otevřenou pusou, co ty kluci nebo ty chlapi s tím dokážou. Prostě já jsem vyjel, než jsem se stačil vůbec doplácat pro to dřevo, naložit vůbec, tak oni už nákladem byli úplně někde jinde. Úplně daleko šívné vykládat. Takže to pro mě bylo ohromující a je fakt, že se to dá, tak tady třeba vidíte, že jsem to teďka zvládnu naložit a vyložit první náklad za 4 body, jsem stihnul za 14 minut necelých. Což v začátcích je sen. Takže já tady to video zatím budu muset střihnout nebo pauznout, protože mám jenom krátký čas na publikování videa, nebo respektive mám ty 15-minutový videa můžu dávat, takže tady to video za na chvilku ukončíme a já to střihnu a uvidíme se u dalšího dílu. Tak jo, tak zatím se mějte a uvidíme se příště.